Od počátku civilizace osnovali mocní spiknutí, aby pozměnili běh dějin podle svých přání. Pár postav v pozadí jako loutkáři možná stále tahá za provázky osudů milionů, ale někdy je pravda natolik zřejmá, že si toho nejde nepovšimnout. Jsou tyhle paranoidní fantazie vytvořeny jenom k tomu, aby bylo o čem psát v novinách či na webu? Není to pouze hlad po senzacích? Můžeme zde najít nějaký vztah k realitě? Nebo žijeme podle perfektně uskutečňovaného plánu? Války, revoluce, demonstrace, teroristické útoky. Ne na všechno je nějaké oficiální vysvětlení. Nic není tak, jak se na první pohled zdá. Proto si dovolíme odhalit neuvěřitelný svět tajných společenství. Mezi známými tajnými společenstvími jedno vyčnívá svými zvláštními, neobyčejně hrozivými charakteristikami. Jde o zrádné zásady, skandály a paranoju, kterou vzbuzuje. A co je nejvíc znepokojující, o podezření, že už od svého založení zasahovalo do každé velké události na světě. Spolek, který ovládal kola dějin. Bavorský řád iluminátů. Film Export Home Video uvádí Tajná společenství. Ilumináti. Před více než 200 lety se v Německu, v místech, kde bývalo výsostné území Bavorska, sformovala tajná společnost, jejímž cílem bylo dosáhnout nadvlády nad světem. A jaká byla strategie? Zrušit všechna náboženství i vlády a převzít kontrolu nad sjednoceným lidstvem. Nebudou žádné státy, nebudou hranice a všechno bude ovládat jeden vládce. A kdo to bude? Řád bavorských iluminátů. Pravděpodobně jste o nich nikdy neslyšeli, nebo jste možná obeznámení s teoriemi, které jim připisují všechny špatné věci, které nás postihují. Teorie, ve kterých se proplétají pravdivá fakta s nejdivočejšími konspiračními teoriemi, sahají od Spojených států až po mimozemšťany. Všechny spojuje hrozba vytvoření nového světového řádu. Možná ten obrovský zmatek v informacích a dezinformacích, které se dnes šíří všemi médii, je také součástí zlověstného plánu.